kde se utkali celky Společenství nezávislých států a Kanady. Komentuje Karol Polák. Ano, ďakujem. Dobrý večer. Hlásim sa z Dortmundu, skupiň A, kde sa utkali celky Spoločenstva nezávislých štátov a Kanady. Na ľadovú plochu nastupujú najsamprv rozhodcovia. Hlavným rozhodcom je Švéd Eriksson, čiarovine Larsson a Klaxson. Nastupujú Rusy v zostavách Sokolov, Chomutov, Litvínov, Benešov, Sabinov, ani syn, ani máma, ani táta, Myšakov, Ušakov, Sologubov, Tregubov, Pupkin Galošnikov, Sergej Patkušov a Viktor Okrupin. Nastupuje Kanada s ľavorovým listom na prsiach v zostavách Peter Šťastný, Anton Šťastný, Marian Šťastný, Nový, Dvožák, Pouzar, Klíma, Pivoňka, Crha, Jágr a Hrdina, ovšem ten je tam legálny, takže ja pýtajem naspäť do Bratislavy. Tak, děkujeme Karolovi. Neuvěřitelná. Neuvěřitelná smůla zamíchala pořadím při závěrečné časovce závodu Paříž-Dakar. Celý kalich hořkosti vypili i ti největší favorité. Například Ital Perlini nedojel, nebo vyklekl diferenciál. Lopraj s Tatrou dokončil o neuvěřitelné 2 kilometry, nebo vyklekl motor. Poslední aspirant na titul, Egypťan Siruhet, nedokončil o neuvěřitelných 6 metrů, neboť mu klekl velbloud. A tímto se pro tento rok s vámi rozloučíme. A předáváme slovo našim rosničkám Káje a Ádě. A nyní je zpravodajství o počasí. Na východu od Čech se objevily střety v tlakových výškách. Můžeme čekat srážky nejen dešťové, ale i vlakové. A ty sračky, ve kterých jsme se brodili poslední dobou, už jsou definitivně pryč. Zasvítilo nám slunko, slunko zlaté horuce a bude pálit, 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 pálit a pálit až do posrání. Takže počítejte s tím, že z vás bude hodně chcát. Proto doporučujeme zůstat doma na prdeli. Pozor na dehydratanci. V těchto horkých dnech hrozí velké nebezpečí a proto lékaři radí hodně chlastat. Vítr nepované, ej od Buchlova. Za to bude fičet pěkný severák teplouš. Bude foukat o rychlosti zhruba pendolína. To je z počasí vše a my přidáváme slovo Pauli. Slunce v duši. Dnes se na vlastní oči podíváme, jak je to s ekonomickou situací u nás a jaký má vysoká nezaměstnanost dopad na chod českých domácností. Podíváme se na příběh jedné české rodiny a jak to u nich vypadá, se dozvíme v další ukázce. Javorová! Nazdar, kde je máma? Ve sklepě. Šla se obě si? Asi ne, šla tam dělat pořádek. Tak to je v hajzlu. Je to je právě ono. Jardo! Co děláš sakra doma? No, jakdy, někdy si čtu, někdy koukáme na televizi. Já se tě ptám, co tady teďkom děláš? No co tady děláš? Co tady dělám? Já tady bydlím, tak jsem šel sem. Kdybych bydlel jinde, tak jsem doma jinde. Já jsem šel sem, páč tady bydlím. Nech si ty své úvahy, radši mi řekni, proč nejsi na pracáku. No, já jsem tam byl, ale ono tam začalo hořet. Já jsem jela okolo, nic tam nehořelo. No to je ale jasný, páč jim praskla voda do toho. Mají tam všechno na H, najednou bylo všechno pod vodou. A proč se neviděla nikoho, kdo by vynášel kýble? Neviděla, no to je jasný, páč jim praskl plyn do toho. Takže oni větrali, jako aby někdo neumřel. Jardo, tam nikde nebyla ani noha. Nebyla? No, no to je jasný, oni tam zavřeli, páč vrát nedostal neštovice, aby to nešlo na ostatní občany, kteří si šli žádat o práci. Já jsem říkal, mě to nevadí, mě neštovice nevadí, dejte mi práci. Manželka doma čeká na vyjádření, ale oni řekli, bohužel, pane Kopeček, je to tak na 2 až 3 měsíce, možná půl roku. Jo? A co je tohle? No co je tohle? To je, no, no co to je? Jo, tak ty nevíš, tak já ti to řeknu.
To jsou nabídky práce. A jich aspoň 50. A všechny jsou pro tebe. A ve sklepě je toho nejmíň 2 metráky. Děti, pěknýho máte tatínka. Tady mu chodí o nabídky z pracáku, vám to před náma schovává ve sklepě, abychom to jako neviděli. No, já jsem to tam schoval jako aby se to tady nestratilo. Nebo víš co, vloupá se sem nějaký nezaměstnaný a první po čem půjde jsou tyhle nabídky. Kdybys nějakou tu práci vzal, nemusel se před nějakým nezaměstnaným schovávat ve sklepě. Ale prosím tě, to jsou úplně nesmyslné nabídky. Hele, mami, ukaž mi to. Je, hele, hokejový masér, proč si to nevzal taky? Prosím tě, co pak budu šát na nějaký nahý chlapy? Takže to místo je ještě volný? Prosím tě, ty tvoje masáže, co děláš ty, se dělají leda tak v bordelu. Ježe si je po mně chtěl, ty blbečku. A proč jsi nevzal tohle, ošetřovatel zvířat? No, kdyby mi nabídli práci v nějaký fakultativní nemocnici, třeba v Motole, tak to bych jako vzal, že bych si udělal 2-3 operace za večer a byly by prachy. Ale ošetřovat zvířata, to je pod mojí úroveň, Milado. A je to místo ještě volný? Ty bys chtěl ošetřovat zvířátka, Marceli? No, já bych na ní chtěl dělat hlavně pokusy. A pak bych ho to ošetřil. Hele, taky, a co tohle? Takhle rozvoz balíku na nástupišti. Ty ses úplně pomlátla, Pavlino. Chceš facku? Já bejvalý tramvaj a budu jezdit s nějakou ještěrkou po peroně. Teď to nemá ani zvonek. Takže ty do práce prostě chodit nebudeš. Hlavně, že ty musíš chodit do sklepa. Prosím tě, jsem se tam šla podívat, jestli tam nejsou nějaký věci na prodej, protože potřebuju novou gumu na taxíka. Jak bys musel do práce okamžitě ty. A na to já jsem myslel. No na co jsi myslel? No, že budeš chodit do práce a brzo si sjedeš pneumatiku. Proto jsem ty papíry dal do sklepa, aby se dali do sběru a za ty peníze se koupí nová guma. Já na tebe myslím, kudy chodí, milátko. Teda, tatínku, to jsi mě překvapil. A my ti jdeme pomoct, že jo, děcka? Ty seš tak hodnej, Jaroušku. Jak jsme viděli, situace u nich nebyla dobrá a tak se rodina rozhodla emigrovat do Ruska, kde založili vlastní taneční skupinu, postupně se vypracovali a stali se hvězdami ruského showbiznisu. Pojďme se teď společně podívat na jedno z jejich vystoupení.